Tak děkuji, paní místopředsedkyně. Pane ministře kultury, no, já musím teda říct, že jsem jako smutný. Já jsem smutný z toho vlastně průběhu, z toho, že to tady projednáváme, z toho, že člověk místo by byl s dětmi, tak tady do večera tráví čas. A já bych tady klidně byl i přes půlnoc a dvě noci za sebou, kdyby jsme mi tady projednávali věci, které trápí ty lidi mimo tuto budovu, což je aktuálně růst cen energií. A my místo toho věnujeme ten čas, energii a kapacitu tady, aby jsme rušili něco, a mluvím zejména o první a druhé vlně, abyste mi tady zase nevkrádali něco, co jsem neřekl, tak věnujeme čas něčemu, co si většina podnikatelů, aspoň ústy těch, co za ně mluví, asociace, tak co si pochvaluje, co chtějí, aby pokračovalo minimálně na té dobrovolné bázi. A z toho musím teda říct, že je mi teda opravdu smutno. Klidně tady pojeďme non-stop jednání u těch věcí, které opravdu ty lidi trápí, a máme před sebou zimu. A ta nejistota mezi lidmi, jestli se s nimi bavíte, tak je velká. Ale my vlastně jdeme úplně proti smyslu. Já jsem si tady psal poznámky, já budu mít docela podrobnější příspěvek ve třetím čtení, tady to nechci zneužívat, chci se přihlásit k tomu pozměňovacímu návrhu na to dobrovolné EET. Ale k čemu se přijímají zákony, aby něčemu pomohly? Tady bych identifikoval, že pomůže něco rozpočtu anebo podnikatelům. A kolegyně, kolegové, omlouvám se, ale já tady nevidím ten přínos, tu přidanou hodnotu ani u jednoho. Ani u jednoho. Rozpočet. Kvituju, že jste donedávna nechtěli zvyšovat příjmy zvýšením daní, to se teďka trochu změnilo, tou daní z neočekávaných zisků, o tom si budeme asi bavit v rozpočtu na rok 2023. A zároveň jste přislíbili, že budete škrtat tam, kde ta předchozí vláda to tak jako rozdávala, zvyšovala platy a tak dále. Tak tam já ty škrty teda nevidím. Ale úplně jste rezignovali na to, že to není jenom o těch příjmech a výdajích, ale že lze ty daně i efektivněji vybírat. Teď se můžeme hádat, jestli díky EET je o 12 miliard víc, nebo pan ministr řekl, jestli jsem to dobře zachytil, 4 miliardy, ale furt jsou to 4 miliardy. A vy vlastně hrajete jenom tu notu příjmy výdaje, ale na tu efektivitu výběru úplně rezignujete. A místo, abyste nechali dojet, a já říkám první a druhou vlnu, já u té třetí, čtvrté jsem byl také skeptický. A říkám to tady jako opoziční poslanec, říkal jsem to jako koaliční. Takže jsem měl tu sílu říct, že s vládou ne úplně ve všem souhlasím. Já tady z těch 108 poslanců jsem tady nezaznamenal zatím ani jednou, že by někdo něco řekl, že s něčím nesouhlasí. Dneska jste nepodpořili ani jeden z bodů do programu. A vy jste úplně rezignovali na to efektivní vybírání daně. U něčeho, co už funguje, k čemu se v této chvíli, byť nemusí dobrovolně hlásí nějakých 60% podnikatelů v gastronomii třeba, což je ta první vlna, a vy to rušíte. Vy to vracíte před ten bod, věnujete tomu spoustu času, energie. A já tomu fakt jako nerozumím. Já tomu nerozumím, protože samozřejmě, že na straně příjmů nechcete vytvářet nové daně. A říkám, to si pak řekneme, a to já kvituji. A u těch škrtů to není tak snadné, jak jste si mysleli, když jste byli v opozici. Protože těch počet úředníků, zatím, co jsem zaznamenal, tak spíše roste. Když se podívám, takže o rozpočtu to není. O rozpočtu to není. Tohle to rozpočtu nepomůže. Tohle se ten rozpočet maximálně poškodí. Tak hledám druhý důvod. A to je podpora podnikatelů. No a tam už se budu opakovat. U těch podnikatelů, kdybyste byli na té konferenci, tak byste slyšeli, že oni to chtějí. Oni to chtějí. Oni,
jako jeden z argumentů bylo třeba, že to je jedna z dalších kontrol zaměstnanců. Běžte mezi ně, zeptejte se jich, jakým způsobem to funguje. A takže to není ani ta podpora těch podnikatelů. Není to to, co vy říkáte. A já opravdu vás znovu jako vyzývám. Pojďme udělat, ať skutečně to tady se nepřesvědčujeme zbytečně, že někoho chráníme, kdo o to nestojí, kdo to takhle nechce. Pojďme udělat společnou, já tady vyzývám pana zpravodaje, mimochodem mě trochu mrzí, a když už jsem teda použil to slovo smutný, tak jsem smutný, to není předkladatel jako ministr financí, místo toho to předkládá ministr dopravy, ten teďka tady není taky. Jsme ve druhém čtení, je tam přihlášeno jenom 6 lidí, nikdo to nezdržuje, že by tam bylo 45 jakoby lidí. Jo, i tohle to je takový průvodní jev. Já tedy vyzývám tady pana kolegu zpravodaje, ctihodného Vojtěcha Munzera, pojďme spolu udělat znovu před třetím čtením konferenci o, nazveme to, dobrovolném EET nebo o budoucnosti EET. Pozvete tam podnikatele, které chcete, pozveme tam oficiálně asociace, které zastupují podnikatele, hospodářskou komoru, svaz průmyslu, to, co si klidně vyberte a poslechněte si v přímém přenose ty jejich názory. A takhle to je realita. To znamená, že padá za mě, nezlobte se na mě. Ano, někomu to nemusí vyhovovat, já neříkám, že to je 100%, jo? Abyste mi zase někdo nereagoval fakticky, že 100% určitě to. Nic, nikdo tady ve 100% nepodporuje, co my tady schvalujeme. Neexistuje takový zákon. Dokonce ani to milostivé léto určitě nemá 100% podporu. Ale padá ten argument za mě, že to je ve prospěch podnikatelů. Já to shrnu, protože si chci toto delší připravit s těmi čísly na třetí čtení. O rozpočtu to není, jde to proti. O podnikatelích, to je ta cílová skupina, to není. Ti jejich zástupci říkají otevřeně, máte citace v médiích, to není, že nám to tady někde zamumlají na chodbě. Ty to také nechtějí, takže mě by opravdu zajímalo, dejte mi nějaký relevantní důvod, proč to děláte a proč tomu věnujete tolik energie v době, kdy na Ukrajině zuří válka, kdy tady máme fakt jako řešit jiné věci a vy tomuhle tomu věnujete tolik času, tolik energie a tolik politického kapitálu. Já tomu nerozumím, ještě jste mi to nevysvětlili, já vás nepřesvědčím, ale tohle bych rád slyšel. Děkuji za pozornost.